Tak ahoj Martine, já tě zdravím. Ahoj Peťo. Moc rád tě zase vidím a jsem rád, že si máme možnost tady tím způsobem vidět, když nemůžeme osobně. První otázka by byla, jestli bys nám mohl říct trošičku o sobě, o tom, kde jsi vyrostl, jaké jsi měl dětství, školní léta. Jo, určitě. Já jinak jsem strašně rád za pozvání. Je mi ctí, že můžu být pro někoho vůbec vzorem, nebo že můžu nějak někoho k něčemu inspirovat. Takže tohle je pro mě samozřejmost a jsem opravdu strašně rád, že tady u toho můžu být. Takže já se jmenuji Martin Dudi. Vyrostl jsem v Písku v České republice. Teď je mi 26 let. Pracuji jako šéf-trenér mládeže v basketbalovém klubu Tigers České Budějovice. A moje dětství, já už jsem o tom dlouho nemluvil, takže zkusím to nějak jako co nejjednodušeji popsat, ale vyrostl jsem prostě normálně v romské rodině. Mamce jsem se narodil, když jí bylo 17 let, která se přestěhovala do Česka ve 14. A od malička vlastně jsme doma mluvili jenom romsky. Já, když jsem se narodil, jak to bylo v roce 1994, vlastně rok potom, co se Česká republika osamostatnila a vznikaly všechny zákony a všechno se formovalo, tak třeba první problém byl ten, že moji rodiče ještě nebyli svoji, takže já jsem ani neměl třeba kartičku pojištěnce a moje mamka se mnou musela chodit k doktorovi na kartičku mého bratrance. Pak další takový jako problém, pseudoproblém přišel, když jsem měl nastoupit do školky, tak vlastně jsem neuměl ani slovo česky. A oni vlastně v té školce nám řekli, že musíme chodit na logopedii, musím se nejdřív naučit česky a asi po dvou měsících myslím, že jsem se tam vrátil a byl jsem schopný nějak jako komunikovat s dětma i s těma vychovatelkama. A jinak jako dětství ve škole, na základní škole jsem si myslím, že neměl nikdy žádný problém jako studijní, ani jako kázeňský. A pak jsem vlastně šel na střední školu v 9. třídě, když se jako rozhodovalo o tom, kam budeme pokračovat, tak jako spoustu učitelů i mých spolužáků si myslelo, jako, že budu chtít jít někam na zedníka nebo na nějakou podobnou školu a já jsem jako ani na vteřinu nikdy nezaváhal, jsem říkal, ale jak vás to napadlo. Já chci na obchodní akademii, já chci mít maturitu a chci na výšku. A to byl takový ten první moment, kdy jako všichni začali si uvědomovat, že jste asi spletli. Přitom ale jako moc dobře věděli, že jako jsem nikdy o tom nemluvil, že bych chtěl někam na zedníka nebo že bych nechtěl třeba pokračovat dál ve studiu. Pro mě to jako nepřipadalo nikdy v životě ani na vteřinu v úvahu, tahle myšlenka. Takže jsem nastoupil na obchodní akademii, to jsem dokončil. V podstatě se taky dá říct jako bez jakýchkoliv problémů. A pak jsem nastoupil na vysokou školu, jsem studoval obor ekonomie a management. Dva roky, což to jsem teda ale nedokončil, protože v průběhu toho studia už jsem začal mít pocit, že to úplně není podle mých představ a neviděl jsem se v tom tolik, nebavilo mě to, nemotivovalo mě to, tak jsem se rozhodl to studium ukončit a našel jsem si nový obor, obor filozofie a religionistika na teologické fakultě v Českých Budějovicích a tam si myslím, že jsem se trefil, nebo jsem o tom přesvědčen, že jsem se trefil, protože ten obor mě neskutečně motivoval. Dozvěděl jsem se spoustu nových věcí a našel jsem v tom cestu, které bych se chtěl jako dál věnovat a profesně se rozvíjet. Dále teda bych se chtěl zeptat vlastně na tvou práci, takže ty jsi už zmínil trochu vlastně, co děláš, tak jestli bys nám mohl říct trochu o své práci. Tak pracuji teda jako šéf-trenér mládeže, to znamená, že tady v Českých Budějovicích mám na starost chod basketbalového klubu. Máme tady těch družstev
kategorie U10 až do U15 v podstatě. Pak máme i dívky U19 a muže ve druhé lize. Já zodpovídám za tréninky těch nejmladších dětí v první a ve druhé třídě. Pak vedu družstvo U13, pak jsem vedl družstvo U17, dokud nám to COVID nezavřel, a od příští sezóny budu vést i družstvo ve druhé lize mužů. Práce trenéra basketbalu byla vždy mým životním snem. Basketbal pro mě byl něco, co prostě je pro mě droga. Bez čeho si nedokážu představit prostě žít. A vždycky všechno, co jsem dělal, jsem podřizoval prostě basketu a viděl jsem, že basket je to, čemu se chci věnovat úplně do konce života. Vlastně basketbal hodně významně ovlivnil moje studium, protože právě když jsem se rozhodoval nad tím, jestli se mám třeba před 2 lety víc věnovat škole nebo basketu, tak jsem se rozhodl, protože teď omezím trošku školu a zaměřím se na basket, protože jsem cítil velkou šanci, že můžu se posunout dál, že mám šanci vybojovat s hodně talentovaným družstvem dobré umístění na republikovém turnaji. Takže basketbal je ve mně, nebo je pro mě to, co určuje a dává mi smysl života. To je hezky. A ono i starý přísloví říká, najdi si práci, která tě baví a nemusíš celý život pracovat. A přesně to je ono. Právě, že já nikdy neříkám, že jdu do práce, ale říkám, že jdu na trénink, nebo že jdu na basket, a on si pak každý myslí, jako, že vlastně nepracuju, že se tam jenom bavím. Ale zeptám se, kde vidíš sám sebe za nějakých 5-10 let? Někteří lidi jsou jakoby pověrčiví, ale záleží. Já určitě, teď je právě čas na tady o tomhletom přemýšlet. Já jsem právě už, když začala první vlna pandemie, jak jsem si říkal, tolik času volného, jako mám teď, už nikdy mi nebudu. A rozhodl jsem se, že ho budu opravdu věnovat hlavně jako sobě, rodině, přítelkyni, ale jako hlavně sobě jako v podobě osobního růstu. A přemýšlel jsem nad svými plány, takže jsem si řekl, že jako první plán je dokončit si školu. Prostě na 100%. Takže chci dokončit bakalářské studium a pak se hned přihlásit na magisterské, na obor pravděpodobně asi společenské vědy a zeměpis na pedagogické fakultě, protože já chci být učitelem. A pak pokračovat v dráze trenéra. Učitel a trenér je jedna z nejlepších kombinací, která umožňuje prostě zároveň obě povolání. Takže se vidím jako učitel a jako trenér, vlastně si ani nedokážu představit, že bych dělal něco jiného. Tohle je pro mě prostě to, co mě naplňuje, a nechci ztrácet čas něčím, co mě nebaví a co se mi nelíbí. To dává smysl. Děkuju. A ty jsi teda zmínil, že jsi z romské rodiny, že jsi Rom. Co pro tebe znamená být Romem? To je strašně těžká otázka, protože pro mě to znamená všechno. Prostě to, že jsem Rom, pro mě znamená za prvé obrovskou čest, protože to, jak jsem vyrostl a to, co mi dali rodiče, vím, že se nedostává každému. Takže jsem jim za to obrovsky vděčný, ale znamená to pro mě, že vím, odkud jsem, vím, jaký je můj rodný jazyk, vím, jaké jsou naše tradice, vím, jak se mám u nás chovat, jak se mám chovat na veřejnosti a doma. A znamená to pro mě to, že nejsem ztracený ve světě. Tak bych to definoval. No, super, je to super, děkuju moc. A poslední tedy otázka. Závěrečný vzkaz, co by si doporučil mladým lidem, kteří budou poslouchat toto video, jakým směrem by si nasměroval? Já bych chtěl říct všem, ať se nikdy neohlížejí na druhý, na to, co si o nich myslí lidi, kteří je neznají. Soustřeďte se jenom na sebe,
A přestaňte řešit názory druhých. Pokud máte nějaký sen, tak mu podříkte úplně všechno a dělejte všechno, co si myslíte, že je správný, abyste ho dosáhli. Nikdy se nenechte odradit nikým. To si myslím, že je jako moje poselství. Moc, Martin, to bylo moc hezky. Děkuji, já si tě strašně vážím, jsi pro mě velkým vzorem taky, protože to je vlastně, jak jsi inteligentní, jak vystupuješ a všechno, prostě z tebe vyzařuje taková silná aura, takže já si tě moc vážím, Martine, děkuji ještě jednou za tvůj čas a budu se těšit na osobní setkání. Já taky, Petě, děkuji moc.